začátku první zápas na Tenerife 2020 a hned to vítězný. Jak se cítil, jak se tě házelo po vlastně nějaký měsíce a půl? Cítil jsem se dobře, nebo jak jsme měli teď tréninky, tak prostě je to zase po dlouhé době, co jsme jako začali házet, takže neměl jsem takovou sebevědomí jako předtím, ale kluci a já jsme zahrali přesně, co jsme potřebovali a padly důležitý body, co jsme potřebovali. Co platilo na španělský pálkaři? Tak já jsem většinou jenom házel fasty, protože v ostatních věcech jsem měl kontrolu, jak jsem netrénoval, takže jsem jenom využíval fast, který mám už dlouho a který mi se věřím víc.